začala učit s tím, že jsem neměla vůbec nic a potřebovala jsem hodně pomoc. Takže jakmile jsem objevila stránku, kde si můžu nakliknout konkrétně, co potřebuju a můžu to okamžitě využít, wow, to je jako, to je sen. Svým designem a moderním pohledem, rychlostí, tam je všechno okamžitě. Praxe, rychlost a přehlednost. Rychlost, efektivnost, funkčnost. Dostupnost, jednoduchost, rychlost. Inspirace, kreativita a nápady. Pomáhá mi, když potřebuji rychle nějakou svou aktuální myšlenku do výuky zrealizovat. Jakmile učitelnici otevřu a soustředím se na ten svůj nápad, tak to tam většinou najdu nějaké podobě. Velká inspirace, protože ve školce, jak jsou různá témata, některá jsou mi vzdálenější, tak proto já využívám učitelnici, kde tady pro tyto témata hledám inspiraci. Aktivizace žáků, pokud sama nevím, jakým způsobem něco zopakovat, pokud potřebuji hodinu oživit, hodně často plakáty na zeď, aktivity do sáčku. Pětičkový aktivity, to je geniální věc. Já mám hodně ráda práci různě jako s obrázkovými kartičkami, které můžu různě míchat a dovytvářet si to a není to úplně jako jednotná práce, kdy vezmu kartičku a přilepím to celé. Tady nemusím složitě pročítat, kde mají složitá pravidla a prostě vím, že to večer vytisknu a vím, že to použiju. U nás hlavně příšerky. U nás se vedou příšerky na všechny typy. Například nějaká věta, nebo kartička s větou, prostě na opis, na přepis, nějak zamotaná, začíslovaná. Když jim připravím aktivitu, při které jenom nesedí, ale musí třeba i něco hledat, nebo víc přemýšlet nad tím, jak to vyřešit, ten zadaný úkol. Takže učitelům, kteří si stěžují na to, že nemají dostatek materiálu a inspirace pro svoji práci. Všem, kteří nechtějí učit jenom klasickým způsobem. Učitelnice je projekt, který vnímám jako komunitu lidí, která se snaží o smysluplnou práci a vytváří příjemné prostředí jak pro kupující, tak pro prodávající. Já strašně děkuju za učitelnici, protože mě zachraňuje krk pravidelně. No, já bych si hrozně přála a pedagogická společnost si uvědomila, že tohle je prostě něco, co nám může hrozně pomoct jako učitelům. Může to učení pro nás být jednodušší, zábavnější, kreativnější ve chvíli, kdy si třeba připadáme, že už na to nestačíme. Tak tohle je něco, co nám to může hrozně obohatit a samozřejmě nejenom nám, ale hlavně dětem. V Dolních Břežanech má dlouhou, dlouhou tradici, už je od roku 1826. Máme v každém ročníku 3 třídy. Vždycky jednu třídu s rozšířenou výukou matematiky a přírodovědných předmětů, to je takový ten náš lehce nadstandardní program, a dvě všeobecné, v nejlepšího významu slova, běžné třídy. V 2022 jsme si vlastně založili účet na učitelnici. Mým učitelkám se to zalíbilo a našli jsme v podstatě způsob, jak to využívat jako šířej. Asi takový trend ve školství, že hra, že nejsou peníze na nic. A já proti tomu dlouhodobě bojuju, protože čím víc budeme jako žehrači, tím budeme za takové větší jako chudáčky. Jo. Já jsem takový spořílek, které jako, snažím se neutrácet peníze zbytečně. Ale my se tady takzvaně nefackujeme o korunu. A jsou-li to peníze, které jako směřují opravdu smysluplně. To prostě jedeme z provozních peněz, v podstatě stručně řečeno. My jsme tam měli rezervu, udělám to samozřejmě prioritně z onivek, ale když už tam není v onivkách, tak teda potom jedeme z toho, jak jsem vám říkal, z těch provozních peněz. A hlavně já to na to jako nikdy nevážu, na to, jestli budeme na to mít peníze, je to smysluplné, tak to prostě realizujeme, pak ty prostředky na to najde. Paní učitelky mají možnost vždycky kreditu, oni tam ty své účty jednotlivé mají, my jim vždycky nabijeme kredit. Snažím se o nějakou takovou zpětnou vazbu, především teda přes paní zástupkyni, zdá opravdu
opravdu to jako využívají, zda to není jenom takové jako plácnutí dohody. Dělali takový jakoby audit, protože jsem koukala, jsme nakoupili asi 130 materiálů, tak jako dvě jsou blbosti. Čína do toho vstupovala už s tím, že to prostředí znají, že se v tom orientují a už jako jdou po něčem kvalitnější. Nás tisk není regulován dlouhé roky vůbec nijak. Máme kvalitně tiskem jako tu školu vybavenou velkými profesionálními tiskárnami, kde se centrálně teda tiskne vlastně přes čip z těch jednotlivých pater školy. Protože jsem sem přicházela ze školy, kde se před těmi lety, kde se to strašně hlídalo a přišla jsem si jak za samé zdatu teda, takže mi to přišlo urážlivý. Vždycky jednou začal si jim říkám, prosím vás, buďte rozumní a netisknete kde, jakou ptám. Je samozřejmě důležitý je obsah a ten nápad a ten systém, ta platforma, to je dobrý nápad. I informace, jak se to vaše prostředí a ten váš zásobník stále jako zlepšuje a že se tam jako objevují nové a nové a nové věci. Samozřejmě nás to stojí poměrně hodně peněz, ale co bychom pro ty dětičky neudělali, že jo, pro ty paní učitelky. Učit s tím, že jsem neměla vůbec nic a potřebovala jsem hodně pomoc. Takže jakmile jsem objevila stránku, kde si můžu nakliknout konkrétně, co potřebuju a můžu to okamžitě využít, wow, to je sen. Svým designem a moderním pohledem, rychlostí, tam je všechno okamžitě. Praxe, rychlost a přehlednost. Rychlost, efektivnost, funkčnost. Dostupnost, jednoduchost, rychlost. Inspirace. Kreativita a nápady. Pováha mi, když potřebuji rychle nějakou svou aktuální myšlenku do výuky zrealizovat. Jakmile učitelnici otevřu a soustředím se na ten svůj nápad, tak to tam většinou najdu nějaké podobě. Velká inspirace, protože ve školce jsou různá témata, některá jsou mi vzdálenější, tak proto já využívám učitelnici, kde tady pro tyto témata hledám inspiraci. Aktivizace žáků. Pokud sama nevím, jakým způsobem něco zopakovat, pokud potřebuju hodinu oživit, hodně často plakáty na zeď, aktivity do sáčku. Pětičkový aktivity, to je geniální věc. Já mám hodně ráda práci různě jako s obrázkovými kartičkami, které můžu různě míchat a dovytvářet si to a není to úplně jako jednotná práce, kdy vezmu kartičku a přilepím to tam. Tady nemusím složitě pročítat, kde mají složitá pravidla a prostě vím, že to večer vytisknu a vím, že to použiju. U nás hlavně příšerky. U nás se vedou příšerky na všechny typy. Například nějaká věta,
nebo kartička s větou, prostě na opis, na přepis, nějak zamotaná, začíslovaná. Když jim připravím aktivitu, při které jenom nesedí, ale musí třeba i něco hledat, nebo víc přemýšlet nad tím, jak to vyřešit, ten zadaný úkol. Učitelům, kteří si stěžují na to, že nemají dostatek materiálu a inspirace pro svoji práci. Všem, kteří nechtějí učit jenom klasickým způsobem. Učitelnice je projekt, který vnímám jako komunitu lidí, která se snaží o smysluplnou práci a vytváří příjemné prostředí jak pro kupující, tak pro prodávající. Já strašně děkuju za učitelnici, protože mě zachraňuje krk pravidelně. No já bych si hrozně přála a pedagogická společnost si uvědomila, že tohle je prostě něco, co nám může hrozně pomoct jako učitelům. Může to učení pro nás být jednodušší, zábavnější, kreativnější ve chvíli, kdy si třeba připadáme, že už na to nestačíme. Tak tohle je něco, co nám to může hrozně obohatit a samozřejmě nejenom nám, ale hlavně dětem. V Dolních Břežanech má dlouhou, dlouhou tradici, už je od roku 1826. Máme v každém ročníku 3 třídy. Vždycky jednu třídu s rozšířenou výukou matematiky a přírodovědných předmětů, to je takový ten náš lehce nadstandardní program. A 2 všeobecné, v nejlepším významu slova, běžné třídy. No 2022 jsme si vlastně založili účet na učitelnici. Oním učitelkám se to zalíbilo a našli jsme v podstatě způsob, jak to využívat jako šířej. Asi takový trend ve školství, že hra, že nejsou peníze na nic. A já proti tomu dlouhodobě bojuju, protože čím víc budeme jako žehrači, tím budeme za takové větší jako chudáčky. Jo. Já jsem velký spořílek, které jako, jo, snažím se neutrácet peníze zbytečně. Ale my se tady takzvaně nefackujeme o korunu. A jsou-li to peníze, které jako směřují opravdu smysluplně. To prostě jedeme z provozních peněz, v podstatě stručně řečeno. My jsme tam měli rezervu, udělám to samozřejmě prioritně z onivek, ale když už tam není v onivkách, tak teda potom jedeme z toho, jak jsem vám říkala, z těch provozních peněz a hlavně já to na to jako nikdy nevážu, na to, jestli budeme na to mít peníze, je-li to smysluplné, tak to prostě realizujeme, pak ty prostředky na to najde. Paní učitelky mají možnost vždycky kreditu, oni tam ty své účty jednotlivé mají, my jim vždycky nabijeme kredit. Snažím se o nějakou takovou zpětnou vazbu, především teda přes paní zástupkyni, zda opravdu to jako využívají, zda to není jenom takové jako plácnutí dohody. Dělali takový jakoby audit, protože jsem koukala, jsme nakoupili asi 130 materiálů, tak jako 2 jsou blbosti. Čína do toho vstupovala už s tím, že to prostředí znají, že se v tom orientují a už jako jdou po něčem kvalitnější. Nás tisk není regulován dlouhé roky vůbec nijak, máme kvalitně tiskem jako tu školu vybavenou velkými profesionálními tiskárnami, kde se centrálně teda tiskne vlastně přes čip z těch jednotlivých pater školy, protože jsem sem přicházela ze školy, kde se před těmi lety, kde se to strašně hlídalo a přišla jsem si jak za samizdatu teda, takže mi to přišlo urážlivý. Vždycky jednou za čas jim říkám, prosím vás, buďte rozumní a netisknete kde, jakou ptám. Je samozřejmě důležitý je obsah a ten nápad a ten systém, ta platforma, to je dobrý nápad i informace, jak se to vaše prostředí a ten váš zásobník stále jako zlepšuje.
a že se tam jako objevují nové a nové a nové věci. Samozřejmě nás to stojí poměrně hodně peněz, ale co bychom pro ty dětičky neudělali, že jo, pro ty paní učitelky. Hezký den, vítám vás na dalším webináři Učitelnice, dnes na téma nápady do nové informatiky pro první stupeň s Marcelou Přibylovou. Vítám tu i lektorku dnešního tématu. Marcela je učitelka na základní škole, autorka výukových materiálů a lektorka zaměřující se na témata hravá hudební výchova, integrovaná tematická výuka a výuka v projektech a pak právě nová informatika. Zábavně, smysluplně, jednoduše, krok po kroku i pro začátečníky. Není to první webinář nové informatiky, který pořádáme s Marcelou Přibylovou. Na podzim proběhl první díl, dnes je to takové volné pokračování. Pokud jste náhodou první webinář nestihli, nebo si ho chcete připomenout, můžete si ho pustit ze záznamu. Najdete ho, když půjdete na webovou stránku učitelnice.cz a kliknete na webináře. Dříve než předám Marcele slovo, dříve než se do toho pustíme, tak jenom pár informačních bodů. Záznam z dnešního webináře zůstane dostupný, a to jak na facebookové stránce Učitelnice, tak na našem YouTubeovém kanále. Pokud si chcete Marceli na cokoliv zeptat, během webináře napište prosím komentář, svůj otázku, svůj dotaz do komentáře pod video, ať už na Facebooku nebo na YouTube. Na konci bude prostor pro zodpovězení všech kladených dotazů. Certifikát a prezentace, už to asi znáte. Pokud chcete obdržet certifikát o absolvování dnešního webináře a prezentaci, kterou vám Marcela bude ukazovat, tak se prosím zaregistrujte, pokud jste tak již neučinili. Odkaz na registrační formulář je zmíněný v komentáři pod videem. Budeme všechny slibované věci rozesílat zítra na večer, tak prosím, když tak chvilku vydržte. A ještě upozorňuji, tyto e-maily často padají do hromadných zpráv, spamů, promo akcí, tak případně se zkuste podívat i tam. Za mě je to všechno, předávám slovo Marcele a vám přeju, ať můžete načerpat co nejvíce nových nápadů a podnětů do své práce. Děkuji moc Aničce. Já bych vás chtěla všechny tady srdečně přivítat a jsem ráda, že jsme se tady sešli učitele, kteří mají zájem o informatiku. Já bych se hned pustila do práce, do prezentace a zeptám se, jestli je ta prezentace vidět, Aničko. Jestli je všechno v pořádku. Všechno vidíme, slyšíme vás takže dobře. Já bych se ještě jednou představila. Já se jmenuji Marcela Přibylová a jsem učitelka prvního stupně. Pokud budete něco chtít vědět víc o mně, tak mám tady nástěnku. Až potom dostanete prezentaci, můžete si na ní kliknout a podívat se, čemu všemu se věnuju, protože já především jsem učitelka hudby, ale pustila jsem se s verbou a naplno do nové informatiky na prvním stupni a začalo mě to velice bavit a moje krédo je takové, že výuka by měla být smysluplná a potom, když je smysluplná, tak potom by mohla být i zábavná. My se hned pustíme do nové informatiky druhého dílu. Pokud jste nebyli na webináři podzimním na prvním dílu, tak bych jenom tak stručně zopakovala, pokud se pustíme do výuky té informatiky, tak se nejprve musíme podívat na to, co nás vlastně v té informatice čeká. Pročíst si rámcový vzdělávací program a zjistit, co vlastně se po nás té informatice chce. Já, když jsem si to četla, tak jsem si z toho udělala dva takové cíle. A to je rozvinout u dětí informatické myšlení a potom propojování informatiky mezi ostatní předměty.
Jak začlenit tady ty nové výstupy do vzdělávacího procesu, si ukážeme dneska na nápadech a inspiracích do výuky pro všechny čtyři vzdělávací oblasti předmětu nová informatika. Jak jistě všichni už dneska určitě víte, tak nová informatika se dělí na čtyři vzdělávací oblasti. Tady je mám vypsané, takže to nebudu ani číst. A ke každé té oblasti bych vám ukázala nějaké nápady, jak splnit výstupy tady v těchto oblastech. Já jsem zjistila v svojí praxi to, že je rozdíl velký, pokud si učíte informatiku ve své třídě, jako třídní učitel, taky můžete potom lehce propojovat s těmi ostatními předměty. Ale pokud jste učitel, který učí informatiku jenom tu jednu hodinu v nějaké třídě, tak to úplně tak dobře nejde. Já jsem si to konkrétně vyzkoušela. Když jsem učila informatiku ve své třídě a potom jsem docházela do jiné třídy, tak to byl opravdu velký rozdíl, protože tam to propojování do těch ostatních předmětů potom jde velice těžko, protože nevíte, kde ty děti jsou, třeba v českém jazyce, v přírodovědě a tak podobně. Takže úplně nejideálnější je to, aby si ten učitel, třídní učitel na prvním stupni, tu informatiku učil sám. A myslím si, že není čeho se bát, i když si myslíte, že si třeba s digitálními technologiemi moc nerozumíte. A potom je potřeba si ujasnit ještě to, že přibyla další kompetence vzdělávací, a to je digitální kompetence. A je to nová klíčová kompetence. Je potřeba si ji taky trochu přečíst, abychom věděli, co vlastně máme ty děti naučit. A vzdělávací obsah tady tím propojením a naplněním těchto kompetencí nějakým způsobem upravit. Je potřeba vybavit žáky tady těmito kompetencemi a naučit je využívat technologie tam, kde nám mohou usnadnit práci, ne za každou cenu. Tady jsem vám vypsala digitální kompetence, až potom dostanete tu prezentaci, tak můžete si to přečíst. Já jsem si tu informatiku rozdělila na dva takové přístupy. Jeden ten první přístup je, jak porozumět tomu počítači. A ten druhý přístup je vlastně samotná ta digitální gramotnost, to znamená ovládání toho počítače. Myslím si, že bychom vždycky měli začít tady tou jedničkou, tak aby děti nejprve pochopili ty principy, jak vlastně ten počítač pracuje, a potom je teprve učit tu dvojku, tady to ovládání. Vy si to zase potom přečtete, já to tady nebudu číst, protože stránek mám 109, tak abychom to všechno stihli. Tak, první vzdělávací oblast, data, informace a modelování. Zahrnuje většinou aktivity bez počítače, a to znamená záznam dat z využití barvy, tvaru obrázku, kódování, přenos dat, využití značek, piktogramu, symbolu. A je potřeba tady tyto činnosti dělat s nějakými aktivitami, hrami, různými šifrováním a tak podobně. A já bych vám ukázala hned jako první vyučovací hodinu, kterou jsem si vymyslela a nazvala jsem ji barevná informatika. Kdy jsem děti seznámila s tím, jak počítač kóduje barvy, jak se počítači kódují barvy, a seznámila jsem je lehce s barevnými formáty pro tiskárny a monitory, protože myslím si, že s tím se i setkávají, když si třeba vyměňují barvu do tiskárny. Takže jsme si ukázali, že na kódování barev jsou dva takové systémy, a to je jeden je pro tiskárny a jiný je pro monitory. Vytvořila jsem si pro tady tu barevnou informatiku spoustu pracovních listů, že jsme si hráli s barvičkami a kodovali jsme pod barvy čísla. Oni ty pracovní listy někde vypadají velice jednoduše, jako třeba pro první třídu, že to tady máme jenom do devítky. Tuto hodinu jsem realizovala ve čtvrté třídě a opravdu nebylo to pro ty děti jednoduché, aby sami přišli na to, co vlastně mají s tím pracovním listem dělat. Já se nesnažím všechno dětem předkládat a vysvětlovat, ale vždycky trošičku je nechám v tom, trošičku, jak se říká, vykoupat, tak aby opravdu zjistili, co vlastně se po nich chce a jakým způsobem mají ten pracovní list vytvořit. Tady jsem si připravila i takové výukové letáčky, které jsem jim promítla na interaktivní tabuli, a vysvětlili jsme si, že jiné míchání barev je pro tiskárny a jiné pro monitory. Snažila jsem se úplně pro ty čtvrťáky jenom takto jednoduše, stručně, víc jsme to
nerozebírali a zkusili jsme si s těmi barvičkami pohrát. A to tak, že jsem si vzala online aplikaci, na které si děti sami zkoušely míchat ty barvy. Tady to je zrovna aktivita, kdy můžete zapojit třeba mobilní telefon, aby si děti třeba vzali mobilní telefon do výuky, protože oni jsou někdy trošku malinko zklamané, když se nejde na počítač nebo když se nepracuje vyloženě s nějakými digitálními technologiemi. Takže tady jsem zapojila, buď můžete vzít třeba nějaké tablety, pokud máte ve škole, nebo iPady, nebo i na počítačích, tady tu aplikaci. A když jsme si řekli, že vlastně monitor čte jenom tady ty tři barvy, to je červená, zelená a modrá, a z nich se míchají všechny ty ostatní barvy. Děti si to vyzkouší tady na té aplikaci, že opravdu tady pomocí těchto třech barev můžou namíchat všechny ostatní barvy, včetně bílé a černé. Takže jsem dětem dala třeba za úkol, namíchejte děti hnědou, takže oni zkoušeli dávat si ty barvičky, až jim potom vyšla ta hnědá. Potom jsme si vysvětlili, že pro tiskárny jsou zase jiné barvičky, a to je azurová, purpurová, žlutá a černá, že s tím se určitě děti setkali, když třeba vyměňovali své barvy ve své tiskárně doma. No a tady jsou pracovní listy, které jsem pro děti připravila. Tady na tom pracovním listu číslo 1, taky ten list vypadá pro mateřskou školku, ale nebylo to taky úplně jednoduché pro ty čtvrťáky, protože jsem na tabuli napsala příklady, tady, jak vidíte nahoře, v barvách. Takže červený puntík, modrý, zelený, děláno žlutého, museli si odkódovat ty barvičky a napsat si pod ty barvy ta čísla a následně teprve ten příklad vypočítat. Takže takto se to dá propojit třeba s matematikou. Potom jsme si kreslili tady ten diagram těch barviček, těch barevných formátů. A potom jsem dětem připravila takový pracovní list, kde pod čísly zakódovaný měl barvu a z toho vyšel obrázek kočičky. Takže tady tyto pracovní listy mám všechny na učitelnici. A když už jsme si hráli s těmi barvičkami, tak jsem to propojila do těch ostatních předmětů. A my jsme si vyzkoušeli ty barvičky namíchat v online aplikaci, ale aby děti tomu doopravdy uvěřili, že to tak funguje, tak jsem připravila ještě jeden pracovní list, kde jsme si vzali temperky a vyzkoušeli jsme si tuto aktivitu se skutečnými barvami a zjistili jsme, že opravdu to takto jde ty barvy namíchat. Takže můžete tady takovouto aktivitu, kdy jsem nazvala tu hodinu barevná informatika. No, tady máte odkaz na tu online aplikaci, na ten míchač barev, pokud byste měli zájem tady tu aktivitu si s dětmi udělat. Já mám ve třídě ještě takovýto stůl na aktivity, takže tam vždycky přichystám tu aktivitu nebo tu věc, kterou budeme dělat. A mým takovým cílem je to, aby ty děti měly na očích, co vlastně budeme dělat, co jsme dělali a čím se budeme zabývat. Takže tady ten stůl jim tam nechám třeba připravený 3 dny, aby ty děti opravdu to měly na očích, naučili se třeba ty pojmy, které chci, aby si zapamatovali. Takže takto jsem měla připravenou hodinu na tu barevnou informatiku. Děti se na to těšili, nevěděli, co je čeká, ale věděli, že se to bude týkat barviček. Propojila jsem to hned s výtvarnou výchovou, kdy jsme si míchali zase barvy, zase jsme zkoušeli míchat, jaké barvy nám vyjdou pomocí tady těch létajících barev. Je to taková ostředivka, takže můžete taky to takto propojit. A samozřejmě barevná byla i čeština, český jazyk, takže jsme se barvičkami zabývali celý den. Takže tak to jde krásně propojit, třeba jedno dopoledne, informatika, matematika, český jazyk, výtvarná výchova, pokud vám tam vychází tady tyhle ty předměty, máte krásný barevný den a splníte si na tom všechny výstupy a cíle té výuky, které jste si ten den stanovili. Tak dál bych vám ukázala různé aktivity bez počítače. A jsou to pracovní listy, které jsem vytvořila pro děti, tak, abych u nich rozvíjela opravdu to informatické myšlení. Takže tady na tom pracovním listu číslo 1 máme různé obrázky, které nám vznikají pomocí jednotlivých kroků, šipek a krokování. Potom tady mám na obrázku číslo 2 slona, kterého měli děti za úkol překreslit do čtvercové sítě přesně. A potom tady různé šifrování, kódování.
tady na tom obrázku číslo 1 měli děti za úkol sami napsat ten návod na to, aby z toho vznikl tady tento slon. To je u toho obrázku číslo 1, tak aby opravdu přemýšleli a dokázali napsat přesně ty kroky. Je to taková příprava na to programování, aby se zorientovali v těch šipečkách a uměli napsat sami ten návod. Potom měli za úkol ten návod odstřihnout a dát to svému sousedovi, jestli by opravdu do čtvercové sítě dokázal podle toho jeho návodu překreslit tady toho slona. Takže můžete klidně takovou tu aktivitu taky s dětmi vyzkoušet. Dál tady mám různou orientaci v tabulkách, sloucích, řádcích, baví, nebaví, to taky děti hodně bavilo, kdy doplňovali podle tabulky dovět. A nebo překreslovat tady takový pixelový obrázek u toho obrázku číslo 3 a zase naopak podle šipek sestrojit obrázek. Takže tady jsou takové ukázky těch aktivit bez počítače. Tady mám další šifrování, které jsem vytvořila. Vždycky ten pracovní list dám dětem tak, aby opravdu sami na to přišli. Většinou si to mění se sousedem, když si něco zašifrují a soused se snaží odšifrovat nějakou tajnou zprávu. Takže to jsou všechno aktivity, které můžete si zakoupit na učitelnici. Mám tam soubory, které obsahují tady tyto pracovní listy. Různé šifrování, kódování, hry na roboty a tak dále. Tady mám ukázku prací žáků, jak vyplňovali děti tady ty pracovní listy, takže vidíte, že se jim práce dařila a že to vypadalo docela pěkně. Tak další hodina, ke které bych se dostala, jsem nazvala jedničky a nuly, a to je kodování čísel a převod čísel z desítkové do dvojkové soustavy úplně jednoduchým způsobem pro žáky čtvrté třídy. Tak nejprve jsem děti seznámila s tím, že máme nějaké číselné soustavy a řekli jsme si, jaké soustavy v běžném životě používáme, to znamená dvojkovou, desítkovou a šedesátkovou. Desítková soustava je pro naše běžné používání, šedesátková soustava tu používáme denně, když počítáme hodiny, tomu se docela děti divily, ani si to neuvědomují. A dvojkovou soustavu používá počítač, ten zná pouze jedničky a nuly. A tak, abychom dokázali tomu počítači zakódovat číslo 7, tady máme na tom obrázku napravo, tak musíme rozsvítit žárovky tak, abychom rozložili číslo 7, přesně na ta čísla, aby nám to vycházelo 7. Takže jsme to rozložili na 4, 2 a 1. Dětem jsem to vysvětlila, že když bychom ty žárovky zapojili do zásuvky, tak musí všechny svítit, anebo když jsou odpojené ze zásuvky, tak jsou všechny zhasnuté. Takže toto číslo jsme rozdělili na 4, 2 a 1, dohromady nám to dává 7. Takže když žárovka svítí, je to 1, když žárovky nesvítí, je to 0. A zapisujeme do kódovací tabulky. Takže na začátku napíšeme 7, řada 16 nesvítí, takže je 0, řada 8 nesvítí, je 0, řada 4 svítí, je 1, řada 2 svítí, je 1 a řada 1 svítí, je 1. Takže číslo 7 ve dvojkové soustavě je 0, 0, 1, 1, 1. A takto úplně jednoduchým způsobem můžete převést všechna čísla do 31 z desítkové do dvojkové soustavy. Nejprve to děti vůbec nechápali ze začátku, ale potom během chviličky to pochopili. A můžu říct, že úplně všichni žáci, i ti, kteří si úplně s matematikou nerozumí, už potom bravurně, beze slova, rozkládali ta čísla a převáděli takto z desítkové do dvojkové soustavy. Mám k tomu ještě takovou tabulku, kde si vždycky můžeme zkontrolovat, jestli opravdu to číslo máme správně. A celý tady ten soubor je taky k zakoupení na učitelnici, tak pokud byste chtěli tuto aktivitu s dětmi vyzkoušet a naučit se úplně jednoduše převádět čísla z desítkové do dvojkové soustavy, tak pomocí tady těchto žároviček to jde úplně krásně jednoduše. Když by se vám nechtěl ten soubor zakupovat, tak stačí na papír překreslit ruku, takže si děti položí na papír svoji ruku a popíší od malíčku číslem 16, 8, 4, 2 a 1. A když by chtěli, tady jsem vám udělala ukázku, když byste chtěli převést desítkové soustavy například číslo 3,
tak ho rozložíte na dvojku a jedničku. To znamená, že u dvojky a jedničky napíšeme 1 a u těch ostatních čísel napíšeme 0. Vidíte tady v té kodovací tabulce. To znamená 16 je 0, 8 je 0, 4 je 0 a dvojka je jednička a jednička je jednička. Takže číslo 3 ve dvojkové soustavě 0, 0, 0, 1, 1. Takže vám úplně postačí ruka překreslená na papír, anebo to mohou děti dělat svojí rukou, tam si napíší fixkou, třeba na nechtití nějakou smazatelnou fixkou ta čísla a jenom schovávají prstíky. A ty prstíky, které jsou schované, tak jsou nuly a ty, které zůstanou jakoby venku, tak ty jsou jedničky. Takže takto pomocí ruky můžete taky převádět čísla z desítkové do dvojkové soustavy. Je to aktivita na celou jednu vyučovací hodinu. Opravdu jsme si s tím s dětmi vyhráli, takže pokud chodíte třeba docházet na jednu hodinu někam učit tu informatiku, je to úplně vhodná aktivita, kterou opravdu smysluplně si takto odučíte krásně jednu vyučovací hodinu informatiky. Tak, my bychom se posunuli dál. Tady mám další aktivitu. A to je pracovní list, který jsem vytvořila pro děti a zase jsem jim ho dala tak, aby oni sami přišli na to, co se vlastně po nich chce a ten pracovní list doplnili. Tady mám i ukázky toho, jak vlastně žáci to splnili. Musím říct, že ne všichni to měli správně a ne všichni přišli na to, co vlastně se po nich na tady tom pracovním listu chce. Ale postupně, když se koukli třeba k sousedovi nebo zaspolupracovali nebo si poradili, tak potom toho docílili všichni žáci ze třídy. Když nemáte pracovní list a nechcete nic kupovat a chcete ušetřit třeba za tisk, postačí vám úplně čtvercová síť, kterou si děti narysují po centimetrech a můžete ji libovolně využít k různým aktivitám. Například můžete poskládat nějakou stavbu z kostek a říct dětem, aby tu základnu přepsali v číslech do té čtvercové sítě. Jako já mám tady třeba ukázku tady té stavby z krychlí, vzadu jsou 4, tady jsou 2, 2, 1 a tak dále. A mohou děti takhle napsat tu základnu třeba do té čtvercové sítě, anebo naopak mohou si popsat tu čtvercovou síť čísly a písmeny, zakódovat nějaký buď pixelový obrázek, nebo nějaká písmenka, cokoliv dá se vyhrát opravdu, jenom takto úplně obyčejně, jednoduše se čtvercovou sítí. Například jsem třeba dětem na tabuli promítla tady stavbu z krychlí a nechala se mi nakreslit jenom 2 a 2 čáry, jako máte tady dole znázorněno. A vidíte, že děti na smazatelnou tabulku psali, kolik počet krychlí, které vlastně tady ta stavba má, jenom takto do tabulky. A už zase je to orientace ve sloupcích, v řádcích, v tabulce a tak podobně. Rozvoj toho nejen informatického, ale i matematického myšlení zároveň. Takže vám postačí i smazatelná tabulka a 2 a 2 čáry dohromady, 4 čáry. A můžete si takto zjevně vyhrát. Pokud nemáte žádné stavby, které jdou promítnout na interaktivní tabuli, můžete si vzít kostičky, vypůjčit si třeba nějaké kostky z mateřské školky, pokud máte ve škole i součást mateřskou školku, můžete postavit stavby a děti jenom zapisují do tabulky. Tak další věc, která bych se chtěla věnovat, to jsou grafy a učit děti vlastně číst a používat grafy. Co všechno nám může říci graf? Graf nám může říci mnoho, mnoho věcí. Takže já jsem si jako první aktivitou, když jsem děti učila vyvozovat nějaký graf, nebo to, aby si uvědomili, k čemu vlastně nám ten graf slouží. A to je hlavní věc, to byl hlavní cíl, aby si děti uvědomili, proč vlastně my ty věci řadíme do těch grafů, protože je to pro nás prostě přehledné, protože nám to dá okamžitou informaci o tom, čeho je nejvíc, čeho je nejméně a tak podobně. Zase, tady tyto obrázky vypadají také jako do mateřské školky, ale dělala jsem to minulý týden s dětmi ve 4. třídě a ne všechny děti pochopily, jakým způsobem mají ten sloupcový graf vytvořit. Ne všechny děti to měly správně, že opravdu tady tohleto pro ty děti není úplně jednoduché a je potřeba je naučit tady s tím řazením a tříděním těch prvků pracovat. Takže jsem dětem dala za úkol, aby nejprve spočítali, kolik těch jednotlivých prvků barevných na té
na tom obrázku je, aby z toho sestrojili sloupcový graf, tak, aby ho vytvořili od největšího počtu k nejmenšímu. Zapsali, jaký byl nejnižší počet a jaký byl nejvyšší počet. Tady vidíte výsledek, jak to vypadalo, když děti sestrojili ten sloupcový graf. Ještě jsem jim dala za úkol, aby si ten graf popsali, protože pokud si ten graf popíší, tak je to zase pro ně přehlednější. Když jim řeknu, kolik bylo fialových, tak oni okamžitě vidí 6 a nemusí vůbec nic počítat. Proto je to důležité, aby si ten graf také popsali buď těmi čísly a tím, co vlastně znázorní v tom jednotlivém sloupci. Tady jsem vám udělala šipku toho prvního grafu a vidíte, že tady ten žák to nemá vůbec dobře, že to má úplně jinak než ti ostatní žáci. Nejvíce bylo oranžových, on tam má modré ještě 11, takže je potřeba tady k těmto aktivitám s dětmi se jako docela často vracet, aby oni opravdu byli schopni tady tuto věc ovládat, a protože si myslím, že to budou určitě potřebovat ve svém budoucím životě, ať budou třeba skladník nebo prodavač, budou si potřebovat třeba nějaké zboží zesumírovat, čeho je nejmí, čeho je nejvíce potřeba dokoupit a tak podobně. Takže tady tato věc si myslím, že pro děti je velice praktická. Tak, teď už bych vám ukázala propojení předmětu. Tady například jsem propojila hodinu s environmentální výchovou a tady jsem právě pracovala s grafem. Takže jako první, tady jsem to udělala obráceně, že jsem vlastně nenechala děti tvořit žádný graf, ale přichystala jsem jim na tabuli graf. A nechala jsem děti, aby se na ten graf podívali, aby přemýšleli, co vlastně jakoby nám ten graf říká. Neměla jsem ho nijak popsaný na té tabuli. Tady na té pravé straně už ho mám popsaný, protože jsme to potom s dětmi tvořili v Canvě, ale nejprve jsem ho měla na té tabuli. Takže tady vlastně ten graf nám ukazoval, jaký je úbytek mořských želv. A my jsme se přenesli na počítači s dětmi na stránku www.mořskéželvy.cz. A tady na té stránce je nádherná, můžete to krásně propojit, nejen s českým jazykem, jak vidíte, že jsme si tam vzali želvu jako vzor žena, ale s tou environmentální výchovou a krásně s tou informatikou. Takže z toho grafu jsme vyčetli, že vlastně v roce 1940 bylo 30 000 počtu populace želv a v roce 2020 už jich bylo jenom 5 000. Takže je to nějakým způsobem alarmující a já jsem dala dětem za úkol, aby na té stránce www.mořskéželvy.cz vyčetli, co je vlastně důsledkem toho, že ubývají ty želvy. Takže děti si to tam přečetli, ta stránka je opravdu krásná a mají to tam moc hezky napsané. A my jsme si to přečetli a děti potom na základě tady toho grafu vyprávili nebo měli za úkol říci, co nám vlastně tady tento graf sděluje a jaké jsou důvody toho, že vlastně nám takto klesá dolů. Propojili jsme to i s výtvarnou výchovou, protože na té stránce mořskéželvy.cz tam vyrábí takové plátěné tašky s želvičkami, protože vlastně největší vlastně důvod, proč uhynou ty želvy, je, že spolknou i igelitový pytlík, protože si ho spletou s meduzou, která je jejich potravou. Takže jsme vyrobili neplátěné, ale papírové tašky, tady máme ukázky se želvičkami, abychom nějakým způsobem upozornili na tento problém a ty jsme potom rozdávali ty papírové tašky. Následně jsme s dětmi šli do hodiny do informatické učebny, kde máme počítače a společně v Canvě jsme tvořili tady tu myšlenkovou mapu. Já mám všechny děti přidané v Canvě, takže krásně mi tam děti pracují, nemají s tím vůbec problém. A kde jsme si vlastně řekli, jaké jsou důvody toho ohrožení těch mořských želv. Takže jsme si to tady všechno vypsali, abychom to měli takto krásně přehledně. Potom jsme si tvořili takové papírové 3D želvičky na provázek a děti je tahali po třídě, ono to vypadalo, že nám skutečně tam běhají ty želvičky. Takže tu šablonku jsem našla normálně na Pinterestu, takže byste si mohli klidně takovouto hezkou hodinu udělat s dětmi. Následně jsme potom vytvořili ještě video a to můžete zhlédnout na YouTube. Tam máme, kde mi děti vlastně namluvili, všechny ty informace, které se o těch želvičkách dozvěděli na té stránce www.mořskéželvy.cz. A už se dostáváme k další hodině, kde zase můžete využít ten graf a nějaký příběh grafu.
A já jsem dětem napsala tady tyto čtyři pranostiky. Na Boží narození, o Blaží převolení, na Nový rok, o Slepičí prok, na Tři krále, o krok dále, na Hromnice, o hodinu více. A dal jsem dětem za úkol, aby zjistili, co mají všechny tyto čtyři pranostiky společného. Tak oni se na to podívali a řekli, že zvířátka. Tak já jsem jim řekla, že ne. A vlastně různými otázkami jsem děti dostala k tomu, že se vlastně jedná o prodlužování dne. Takže jsem napsala na tabuli ty datumy od zimního slunovratu 21.12., kdy začíná zimní slunovrat. Leží převalení, to znamená je 25.12., to je na Božího, 1.1. je Nový rok, o Slepičí krok, 6.1. na Tři krále, o krok dále, na Hromnice, o hodinu více, 2.2. A dala jsem dětem za úkol, abychom se přenesli v počítačové učebně na meteorologickou stránku www.meteogram.cz, kde máte každý den možnost zjistit, kdy vychází a zapadá slunce. Jenom nacvakáte datum 21.12., a už vám tam naběhne, že slunce vychází v 7.47, pak jsme si dali 25.12., vychází 7.48 a takto jsme to zjistili až do 2.2. A zapisovali jsme do takovéto tabulky, kterou jsem dětem dopředu připravila, takže každé dítě zapisovalo tady do té tabulky a následně jsme úplně jednoduše spočítali, kolik vlastně trvá další převalení, že to nám trvá jednu minutu, že Slepičí krok je 6 minut, že Lidský krok na Tři krále je 13 minut a že na Hromnice není o hodinu více, ale o hodinu asi a 17 minut. A následně jsem dětem dala tady ten spojnicový graf, kde měli děti vyznačit vlastně, jak se nám prodlužuje den od toho zimního slunovratu až po ty, toho 2.2. po ty Hromnice. Tady ten graf dělala normálně žákyně ze třídy a úplně krásně to děti zvládly. Takže tady tyto materiály mám také na učitelnici. Byla to opravdu hezká hodina, kde jsme se skutečně učili zapisovat do tabulek, třídit informace, zjistit si někde ty informace, zapsat si je, přehledně si to udělat, vytvořit z toho graf. A potom ještě následně jsme z toho dělali sloupcový graf, protože jsme zjistili, že ten je pro nás ještě malinko takový jakoby přehlednější, ten nám to krásně úplně vyznačí, jak se prodlužuje ten den. A hned jsem to propojila vlastně s literární výchovou, kde jsem dala dětem za úkol, že jsem jim napsala různé pranostiky a oni měli na internetu zjistit, ke kterému měsíci patří. A naopak pak dostali měsíc a měli na internetu zjistit nějakou pranostiku k tomu měsíci. Takže jsem měla zase připravenou takovou tabulku, tam děti si dopsali měsíce, anebo naopak měsícům připisovali pranostiky. Takže jsme se vlastně celý den zabývali tady těmi pranostikami. Tak, tady mám ukázku integrované tematické výuky a to je, že já si třeba tady tu integrovanou tematickou výuku propojím hned s tou informatikou, takže jsem jim zašifrovala vlastně dětem, čemu se budeme věnovat. A takže děti nejprve si to odšifrovali a potom teprve jsme se věnovali tomu tématu. Takže i takto se dá krásně propojit ta informatika třeba s integrovanou tematickou výukou. Takže to je jenom taková ukázka, jak se dá vlastně propojovat ta informatika do těch ostatních předmětů. Tady jsme se zabývali knihou Dětství slavných Archimedem, kdy vlastně z toho jim vyšla z té zašifrované zprávy, že se budeme věnovat Archimedovi. Hned jsme se věnovali Ostomachionu a to je matematický hlavolám, jehož vynálezcem byl Archimedes. A takto krásně jsme to propojili s geometrií, matematikou, českým jazykem, prací s textem a tak podobně a ještě z geometrii, z kruhy. Tak další vzdělávací oblast, ke které bych se dostala, tak je algoritmizace a programování, kdy si můžeme s dětmi zahrát hru na robota a programátora nebo vysílač a přijímač, že jeden je robot, který
zapisuje a druhý je programátor, který diktuje. Takže jsem dětem připravila tady takovou čtvercovou síť, doprostřed jsem udělala tečku a ten programátor měl za úkol tomu robotovi hlásit ty příkazy a robot měl zapisovat podle jeho navigace. Takže šipka doprava, jeden krok doprava, jeden krok nahoru a tak dále a měl by z toho tady z tohoto být čtverec. Když si uděláte tady ten čtverec, když teda ten programátor to tomu robotovi nadiktuje a ten robot to sestrojí, dál se dá s tím čtvercem pracovat, můžete počítat obvod, obsah, pokud to máte takto v té čtvercové sítě, můžete do toho zakreslovat a tak podobně. Dá se zase tady s tou úplně jednoduchou čtvercovou sítí vyhrát. Stačí připravit dětem šipky na různé třeba geometrické tvary a oni si potom hrají na programátora a robota. Toto děti hodně baví. Potom tady takovéto podobné aktivity můžete najít na stránce IT bez strachu na prvním stupni, jehož jsem se stala taky spoluautorkou a můžete tam najít různé aktivity do hodin informatiky, které tam máte připravené už s těmi pracovními listy. Takže pokud vás to zaujalo, tak se potom podíváte, až dostanete prezentaci, tak ten odkaz tam bude aktivní a budete se moct na tu stránku přenést. Tak, další, jsem si hodinou informatiky začala bubliku tam, že jsem si vzala do školy bubliku a řekla jsem dětem, co může mít bubliku společného s informatikou, bublinkové řazení. Je to vlastně jednoduchý řadící algoritmus, tak to vlastně řadí počítač, takže se opakovaně prochází seznam a každé a porovnává se každé dva sousedící prvky a pokud nejsou ve správném pořadí, tak se prohazují, tedy jak se říká, prvky probublávají. Můžete si to s dětmi vyzkoušet tím, že si třeba vystříháte tady tyhle takovéto různě velká kolečka a dala jsem vám tady odkaz ještě na, pokud třeba to nechápete, jak to funguje, na video. Těchto videí na YouTube je velice mnoho, takže můžete třeba nejprve dětem pustit to video. Mně se tam hrozně moc líbí takové video, kdy tanečníci drží čísla a přesně podle tady toho bublinkového řazení se řadí. Takže si to nejprve můžete zhlednout, aby děti pochopili vlastně ten způsob, jakým se to řadí. A nebo si můžete vystříhat různě velké nějaké kolečka nebo geometrické tvary a zkusit si je takovýmto způsobem se řadit. Nejlépe úplně to je, když si vezmete třeba 10 žáků k tabuli a zkusíte je takto se řadit po velikosti, že se vždycky vyměňují jenom ty dva vedle sebe. Když chcete od největšího k nejmenšímu, takže vždycky se řadí ten větší a napravo ten menší a takhle to postupně vždycky dva a dva vedle sebe. Takže to je, jenom, to je třeba taky takový námět, pokud učíte třeba jenom v té jedné třídě, takže můžete se věnovat celé hodině tady tomu bublinkovému řazení, podívat se na video, vysvětlit si ten význam, že vlastně takto řadí počítač a my si třeba vyzkoušíme to udělat na nás, řadíme se takto podle velikosti, pak si můžete řadit různé předměty nebo nějaké vystříhané obrázky. A další jsem vám tady dala odkaz na rekurzi, je to vlastně taková důležitá programátorská technika a můžete si zkusit s dětmi tvořit různé takovéto obrázky. Takže máte tady zase odkaz a myslím si, že stylem pokus omyl na to určitě přijdete, jak se tady s tím pracuje a můžete si s dětmi tvořit tady takovéto obrázky, kdy si splníte vlastně experimentování a objevování v blokově orientovaném programovacím prostředí. Takže to máte další odkaz na hodinu informatiky. Potom další, jak fungují algoritmy. Tak my jsme si s dětmi vysvětlili, že algoritmus je vlastně nějaký postup nebo návod, který má nějaký začátek a má nějaký konec. Vždycky musí mít začátek a vždycky musí mít nějaký konec a musí mít nějaké řešení. Takže my jsme si to vyzkoušeli na první aktivitě, kterou jsem nazvala Můj přítel robot. Takže podle návodu jsme rýsovali vlastně robota, jeho nos je trojúhelník. Takže po těch jednotlivých krocích jsme takto rýsovali, až nám z toho vyšel robot. Takže vlastně tady tento návod už je takový nějaký algoritmus, je to nějaký program, který vlastně musíme zadat buď tomu robotovi nebo tomu počítači, aby nám ten splnil vlastně to naše zadání.
jako úplně nejjednodušší algoritmus, vy můžete vyzkoušet nějaký jednoduchý recept nebo nějaký přesný postup, který má začátek a konec. My jsme si uvařili jablíčkový zázvorák a nazvali jsme to čaj bez čaje, kdy jsme nakrájeli ovoce a zalili jsme ho horkou vodou se zázvorem a s medem. A následně děti měli za úkol napsat přesný postup toho, co jsme vlastně vytvořili a jak jsme vlastně tady tento recept udělali. Takže jsem jim připravila tady tento pracovní list. Takže do toho děti potom následně, když jsme si ten čaj bez čaje vytvořili, tak následně oni měli za úkol napsat přesný postup, tak aby to mělo začátek a konec a ty jednotlivé kroky, které jsme vlastně při té výrobě udělali. Takže to je takový jednoduchý začátek. Potom jsem tady tvořila už takové programy, aby si děti dokázali trošičku představit, jak třeba zadat nějakému robotovi, aby za nás vypracoval domácí úkol, jak by asi vypadal ten program. Takže už jsem tady vyjádřila ten algoritmus vlastně graficky, tak aby si děti představili, jak asi to vypadá, když se udělá nějaký program. Zase, že to má začátek, nějaké, může tam být nějaké rozhodování, když se rozhodujeme, jestli ano nebo ne, může tam být nějaký příkaz, nějaké opakování, ale vždycky to musí mít ten konečný výstup. Takže když by za nás robot chtěl vypracovat domácí úkol, tak takovýmto způsobem by to asi vypadalo. A následně jsem potom dala prázdné ty listy a děti si zkoušeli sami psát různé takovéto programy. Zkoušeli jsme si psát, jak by vypadal vlastně recept třeba na topinky, když bychom chtěli zapsat už robotovi doopravdy, a nebo když bychom chtěli, aby nás robot naučil vyjmenovaná slova, jak by to vypadalo, takový to úplně jednoduchý program, který na začátek, nějaké opakování, když se to musíme naučit z paměti, až to umíme, tak potom poprvé je vlastně konec. Telefonování, když bychom chtěli, aby za nás vlastně robot třeba zatelefonoval, tak takhle by to asi vypadalo. A tady potom děti měli možnost sami si tam doplňovat ty příkazy. Potom jsme zjistili, že vlastně my jsme ve třídě háčkovali s dětmi, takže jsme zjistili, že vlastně i ten návod na to háčkování algoritmus, že má nějaký začátek, nějaké jednotlivé kroky a to taky má svůj konec. Takže takto jsem zakreslila dětem, jak bude vypadat vlastně začátek tady zimního obalu na mobil, který jsme s dětmi háčkovali. Takto jsem jim to nakreslila vlastně na tabuli a kolečko je řetiskové oko, kříž je krátký sloupek. Takhle jsem jim to po těch krocích rozepsala a vlastně jsme zjistili, že i tohle je algoritmus. A vyšli nám z toho takovéto krásný zimní obaly na mobil. Tak a my se dostáváme teď k umělé inteligenci, jak vlastně děti úplně jednoduše seznámit šetrně bez nějakého přihlašování, protože já zatím s těmi čtvrťáky nechci přes žádné telefony ani adresy je někam přihlašovat. Jsem tady v tom trošku jakoby opatrná, takže jsem si vzala tady tu adresu, kterou tady máte, ona bude potom aktivní v té prezentaci, kterou obdržíte. A na základě slovního zadání jsme tady generovali obrázky. Pracovali jsme vlastně s překladačem, protože ta aplikace čte pouze anglický jazyk, takže dětem jsem dala za úkol, zase jsme to propojili s literární výchovou, a dětem jsem dala za úkol, aby vytvořili co nejpodobnějšího medvídka Paddingtona. Nejprve jsme si v literární výchově pustili ukázku toho filmu, řekli jsme si, kdo ten film viděl, neviděl, řekli jsme si asi přibližně obsah pro ty děti, které třeba to neznají, a řekli jsme si vlastně i jakou to má vlastně pointu ten příběh, nebo jaké poselství nám ten příběh říká, takže jsme to takto propojili vlastně s literární výchovou a následně na to jsme šli na počítače, kde děti měly za úkol tou pomocí té umělé inteligence vytvořit co nejpodobnějšího medvídka Paddingtona. Nepodařilo se to určitě dětem na první pokus, protože museli zadávat taková slova, aby to opravdu tomu medvídkovi bylo podobné. Většinou nám z toho vycházely různé medvědi a různé lišky a zvířata, která vůbec tomu nebyla podobná. Takže děti museli zadávat třeba má červený klobouček, hnědou srst, modrý kabátek, nese psa a tak podobně, jede na lodi a tak dále. Až po několika pokusech se opravdu dětem podařilo takhle vygenerovat tady tyto obrázky, které už opravdu toho medvídka krásně připomínaly a připomínaly
i nějakým způsobem ten příběh. Takže k jednotlivým obrázkům dávali různá slova, tak aby jim vyšla ta malba podle jejich zadání. Moc to děti bavilo, já jsem si to nechala tady v té aplikaci poslat na svůj e-mail, krásně to tam jde stáhnout a odeslat paní učitelce na e-mail ten obrázek, takže jsem potom z toho mohla vytvořit tady tento výstup. My máme s dětmi takovou online nástěnku, kam já jim vždycky všechny výtvory a všechno, co uděláme, tak tam dávám, tak aby to viděli i rodiče, aby se děti mohly k tomu nějakým způsobem vracet nebo si to prohlédnout. Protože když potom to takto dáme dohromady, tak to opravdu vypadá krásně. Takže děti jenom stiskly vždycky enter a na pěti čekali, co jim z toho vyšlo. Takže obrázky byly krásné. A vlastně poselství tohoto příběhu je, že mít domov je víc než střecha nad hlavou. Takže taky je to námět, jak se seznámit úplně jednoduše, šetrně s umělou inteligencí. Tak, mezi předmětová propojení, tady mám takový obrázek, to byla vlastně motivace, když jsem dětem promítla tady tento obrázek na tabuli a dala jsem jim za úkol, aby hádali, čím se vlastně budeme dneska zabývat a co to vlastně je. Takže děti samozřejmě asi poznali hned, že se jedná o nějaký hmyz, říkali, typovali mravence, různé brouky a tak dále, až jsme zjistili, že vlastně jsou to oči mouchy. A tuto hodinu jsem nazvala Vychytej mouchy a propojila se mi s českým jazykem, kde nám vlastně všude létaly mouchy a my jsme zrovna probírali v českém jazyce podstatná jména rodu ženského, skloňování vzor žena, takže hned jsme si tam dali to moucha a potom jsme přiřazovali různá slova k vzorům rodu ženského, takže takto propojené. A následně po té hodině českého jazyka zase jsme šli na počítače a děti dostali za úkol pomocí tady té aplikace a té umělé inteligence vytvořit mouchu tak, aby to bylo co nejvíce podobné. Když jsme si ji prohlídli zblízka, jaké má oči, jaké má chloupky, jaké má křidelka a tak podobně. A děti vytvořily tady takovéto krásné obrázky, taky se jim to nepodařilo na poprvé, museli ta slovní zadání různě měnit. Protože někdy to připomínalo spíše nějakého brouka nebo bosu. Až byli s tím obrázkem spokojeni, tak mi ho potom poslali na e-mail, ale opravdu někdo měl třeba i 10 pokusů, než to opravdu připomínalo tu mouku. A myslím si, že obrázky byly velice povedené. To, co mi děti potom naposílali, tak jsem z toho měla úplně obrovskou radost. Oni si tam dali zabít dvě mouchy jednou ranou a oni už potom jim tam naskakovali i dvě ty mouchy. Takže takovéto krásné obrázky děti vytvořily pomocí umělé inteligence. A bylo to, že podařilo se to úplně všem a myslím si, že děti z toho měli ohromnou radost. Jsem potom z toho vycházelo za krásné věci. Takže taky takový námět. A my už se dostaneme teď k programování. A já bych vám ukázala, čím vlastně my se zabýváme u nás ve škole. A to je, máme tady to Scotty Go, takže tady tímhle tím úplně jednoduchým začátkem programování. Potom máme tady ty Pokivex, na které teď budeme mít školení, ještě celá škola, ale už s dětmi taky používáme. Potom strašně milujeme tady tu stavebnici Lego Boost toho robota Verny. Chtěla jsem vám ho doporučit, ale zjistila jsem teď brouzdání po internetu, že skončila výroba zrovna tady toho robota a Lego chystá něco nového až v roce 2024. Takže někde ještě lze zakoupit, ale někde už je vyprodaný a už je stažen z prodeje. Ale samozřejmě Lego má spoustu jakoby náhradních těch stavebnic, si jsem tady dala, je to třeba ten Lego Spike, ono to vlastně všechno, když se na to potom člověk podívá, tak to funguje úplně stejně, akorát, že má to třeba jiný ten vzhled, ale vlastně ten princip je u tady těch stavebnic úplně stejný. My jsme postavili tady ty robotické stavebnice Lego Boost a měli jsme z toho ohromnou radost, protože jsme zdolali 384 stran návodu, krůček po krůčku a postavili jsme 15 robotů se čtvrťákami, které jsme potom dali do pohybu. Tak to krásně nám ti roboti potom se rozpohybovali. Mám k tomu také video na YouTube, takže se můžete podívat. Z té stavebnice jsme postavili ještě kytaru, takže jsme měli hrající kytaru.
a různě jsme tady programovali cesty robotům. Děti to úplně bravurně zvládali. Myslím si, že není ani jediný žák té čtvrté třídě, který by nedokázal rozpohybovat a zadat tomu robotovi nějaký příkaz. Tady mám to video, to se pak můžete podívat na YouTube. A my se dostáváme k té třetí vzdělávací oblasti informační systémy, už to trochu jenom tak projedu, kdy vlastně skupiny objektů, vztahy mezi nimi, shodné a odlišné vlastnosti zaznamenávají děti ve tabulky, například ekosystémy, můžeme na to využít, kdy děti si vezmou třeba různé ekosystémy a třídí ty živočichy a dávají je do tabulky, například co patří k lesu, co patří k rybníku, rostliny, které jsou suchozemské, které jsou vodní a tak dále a tak dále. Tvoří, tady mám propojení s výtvarnou výchovou a tady třeba máme třídění do skupin, kdy jsme si vzali ekosystém rybník a děti sami si měli kreslit nějaký jakoby graf, kde jsme rozstřídili ty skupiny těch rostlin a těch živočichů. Nejprve jsme to rozstřídili na rostliny a živočichy, následně ty živočichy jsme třídili na ty, kteří žijí ve vodě, na souši, kteří jsou obojživelníci a tak podobně. Takže i nechat děti třeba tvořit úplně samostatně kolečka, šipky, ten graf, jenom aby si to třeba malovali na ten papír a zkusili sami si takto jakoby rozstřídit rostliny a živočichy v nějakém ekosystému. Potom jsem děti seznámila, že jsou také systémy informační, které nevytvořila příroda, ale vytvořila člověk. A že vlastně i naše třída je nějaký informační systém a že všechno musí do sebe zapadat, mít nějaké vzájemné vztahy. Takže jsem udělala takový pracovní list s tričkami, které dáme do kufru a ten kufr je naše třída. A říkali jsme si, bez čeho vlastně by naše třída nemohla fungovat, tak co všechno do toho našeho systému, do té naší třídy patří. Takže jsme si řekli rozhled, žáci, bakaláři, YouTube kanál a tak podobně. A tak to jsme to skládali do toho kufru, tak aby nám to všechno fungovalo. A taky jsme řekli, že žádné tričko z toho by nemělo vypadnout, protože potom už by to vlastně jakoby přestalo ten náš systém fungovat. A tady jsem vytvořila k tomu takové pracovní listy, kde si můžou buď děti udělat nějaký systém, buď nějaké třídy, nebo nějaký systém nějakého podniku a tak podobně, aby věděli, že existují také systémy, které nevytvořila příroda, ale vytváří je člověk. Dostáváme se k digitálním technologiím, jak dětem vysvětlit rozdíl mezi hardware a software. A to je, že hardwareu se můžeme dotknout, je to veškeré to technické vybavení a toho softwaru se vlastně dotknout nemůžeme. Internetu se vlastně nedotkneme. Takže aby si děti udělali představu, co vlastně je ten hardware a co vlastně je ten software. Software jsou všechny ty programy, ty programové vybavení. E-mailu se nedotknu, internetu se nedotknu, ale těch ostatních částí toho disku a všech těch ostatních součástek, jako je možné se dotknout. Takže takovýmto způsobem jsem dětem vysvětlila rozdíl mezi hardwarem a softwarem. Také je potřeba děti seznámit s tím, že pokrok jde neustále dopředu, že i když oni jsou mladí, tak pořád by se měli tak jako my učitelé a všichni ostatní lidé neustále vzdělávat, protože ten pokrok jde dopředu. Takže ani oni nesmí usnout na vavřínech a pořád jakoby zkoušet nové věci, učit se nové věci a třeba říci si, jak to vypadalo dříve, ty přístroje a jak vypadají dnes. Říci si, co vlastně třeba nám nahradilo telefon, co nám nahradilo sušák na prádlo, co nám nahradilo svíčku a tak podobně. A potom není špatné zjistit, jaké vybavení mají děti doma a jaké mají ve škole. Jestli je mezi tím nějaký rozdíl, jestli toho třeba mají doma více než ve škole, anebo jestli mají ve škole toho více než doma a tak podobně, udělat si trošku takový přehled o tom, jak na tom děti s touhletou vybaveností třeba doma jsou a podle toho potom k ní třeba přistupovat. Také jsem dětem vysvětlovala, že my máme mozek, kam si ukládáme data, takže jsou různá zařízení, na která se ukládají ta data. Takže jsme si řekli, jak to asi vypadá, co do čeho patří a tak dále. A že i soubory mají nějakou velikost a snažila jsem se jim vysvětlit, že jdou od nejmenšího po největší.
A to tak, že jsem nakreslila takové různé čtverečky a ty jsem jim popsala tou velikostí, že nejmenší je bit, potom je byte, kilobyte, megabyte, gigabyte. Ono pro ty děti je to tady toto ve čtvrté třídě maličko složitější, ale setkávají se s tím denně, když mají nějaké soubory v počítači, tak aby věděli třeba, jestli ten soubor je veliký, nebo je potřeba zmenšit a tak prvý, aby měli malinko představu o tom, že třeba gigabyte už je jakoby větší, megabyte menší, kilobyte ještě menší. Tady jsem k tomu přidala takové obrázky, aby si udělali představu, jakou asi velikost různé ty věci mají. A spojovali jsme třeba dopis bez přílohy nebo nějaký e-mail bez přílohy, jak asi je velký, s kterým tím vlastně obdélníčkem nebo čtverečkem by to spojili, jak velký je asi film, jak velká je nějaká konference a tak podobně, aby měli trošku představu i toho, že vlastně i ten počítač má nějakou omezenou kapacitu, jako třeba kufr, do kterého už se třeba toho víc nevejde. Takže je potom potřeba z těch zařízení, tam ukládáme ta data, něco třeba promazat nebo zmenšit tomu velikost, aby se nám to tam vyšlo. Tady jsem nechala děti spojovat vlastně velikost jak těch souborů s tou zkratkou, aby měli představu, že třeba ten kilobyte jak je velký a že je třeba menší než ten gigabyte a tak podobně úplně takovým to jednoduchým způsobem. A tady potom dál máme, jak děti už pracují sami s těmi digitálními technologiemi, kdy jsme si rozpohybovali omalovánky, kde jsme pozorovali vývoj motyla pomocí aplikace Quiver, kterou určitě znáte, už jsem o ní mluvila na tom minulém webináři, takže takto jsme si hráli s motýlky, jak nám lítali po třídě. Zase mám k tomu na YouTube video, takže se můžete podívat tam. Dál jsme si hráli se zvukem, takže jsme si zkoušeli něco nadabovat, takže jsem dětem pustila takové video s dvouma sovičkama, které si tam jakože povídají. A děti měly za úkol pod ty sovičky vymyslet nějaký text a následně ho vložit do videa v Canvě. Krásně se to podařilo, zase můžete zhlédnout, budete mít aktivní tady ten odkaz v té prezentaci a můžete se podívat, jak se to dětem podařilo. A když už vůbec nevíte, co v hodině, tak stačí třeba propojit vlastní vědu z práci na počítači, kde si vezmete školák.eu a můžete ve čtvrté třídě krásně učivo teď vlastní vědne, které probíráme vlastně v historii. Takže propojit si třeba s testy zábavnými, které jsou na školákově, které vám i vyhodnotí, kolik chyb tam děti měly, nebo jestli měly všechno správně, takže jenom tak to můžete klidně propojit i hodinu vlastní vědy z práci na počítači. A potom jsem našla takovou hezkou stránku od e-bezpečí, kde krásně je zase vysvětleno pro děti, jak obezřetní mají být na počítači, takže pokud budete mít zájem, stačí potom taky kliknout tady na ten odkaz a projít si to s dětmi jenom tak jakoby preventivně, aby se jim připomínalo to, aby opravdu na těch sociálních sítích a celkově na internetu se chovali bezpečně. Tak a my se dostáváme teď stránce, a to tady. A to by bylo asi z mé strany všechno, protože vidím, že máme za 2:06. A chtěla bych se zeptat, jestli jsou nějaké dotazy. Už mi tady přišlo něco do messengeru od Aničky, takže se podíváme. Podíváme nějaké dotazy. Co všechno potřebují děti jako učitel pro Canvu, tak o té Canvě už jsme mluvili tolikrát, tam je potřeba požádat o to jako pedagog a tím se tam proklikáte krásně v té canva.com jako pedagog, takže k tomu se tam krásně proklikáte, požádáte a pošlete pouze potvrzení, že jste učitel a oni buď vám to schválí, někdy se podaří, že to třeba neschválí, ale když budete trpěliví a budete posílat, tak nakonec vám to schválím a budete mít Canvu zdarma. Takže ještě se zeptám.
Ještě se podívám, co tady máme. Karva komunikuje v češtině. Jo, všechny odkazy, které jsem tam ukazovala, tak budete mít aktivní v té prezentaci, kterou vám pošleme tady k tomu webináři. Takže jestli budete mít ještě nějaké dotazy, kdyby můžete psát i do chatu, protože já vidím vlastně do toho chatu. Takže jestli máte třeba ještě nějaké dotazy ke mně. Tak moc děkujeme. Já myslím, že tam zazněl ještě otázka na ty vaše skvělé speciální stolečky. Odkud je máte? Odkud je mám? Moravia Consulting společnost. Ten stoleček je úplně úžasný a já ho mám asi měsíc a nevím, jak jsem bez ní mohla žít. To je úplně skvělá věc. Tam můžete tam dát vodu, písek, malovat domovky, různé aktivity, třídění různě takových těch obrázků, co právě nabízí třeba učitelnice. Tak to tam jenom zamícháte, děti to rozstřídí, kde vám to nepadá, neuděláte žádný nepořádek. U toho tam chodí děti, které jsou třeba brzo hotové s nějakou prací, tak se tam mohou jít třídit různé obrázky a je to úžasná, skvělá věc. Tak jestli ještě máme nějaké dotazy. Moje online nástěnka bude v té prezentaci, když na ní kliknete, tak se na ní dostanete, nebo ji můžu klidně poslat tady do chatu, ale nevím, jestli bude potom aktivní ten chat už asi na žád. Až to skončí. Potom byl dotaz na tu aplikaci o umělé inteligenci, jestli musí být tedy přihlášený učitel a jestli musí být přihlášené děti. Ne, vůbec nic. Jenom na ní kliknete, tak jak ji máte, já mám ten odkaz aktivní v té prezentaci, tak jenom na ten odkaz kliknete a jste tam a pracujete. Jenom vkládáte už ten text, vůbec nic není potřeba právě. Je to úplně takto otevřená online aplikace. Jak dlouho trvá příprava na hodinu? Někdy dlouho, ale já právě se snažím všechno dávat na tu učitelnici, protože když už jsem si s tím tu práci dala, tak to určitě ušetří práci těm ostatním učitelům, který jenom kliknou, stáhnou a můžou hned pracovat a hodiny. Pro učebnici mě se hrozně moc líbí učebnice taktik na informatiku. Tam mě úplně zaujala. Weaver aplikace, tady někdo psal, že funguje jenom 7 dní, pak je placená, ale my máme zdarma staženou a platím si jenom ty omalovánky. A ta cena tam není vysoká. Já si platím asi nějakých 13 Kč měsíčně, mám to už dlouho zaplacené. Jenom si je vytisknu a pracujeme to, takže nám to funguje. A jakoby tu aplikaci jsme neplatili. Tak jestli ještě nějaký dotaz. Pak se možná zeptám, jakou z těch aktivit byste doporučila i do 5. třídy? Všechny do 5. třídy, určitě. Určitě všechny, protože nemusí ty děti každý týden. Oni v té 5. třídě se snaží hodně s těmi dětmi být na to počítači, ale myslím si, že potom, když jim právě dáte takto úplně jednoduchý graf, tak se v tom půlka třídy plácá. Takže tady takové ty aktivity bez toho počítače bych zařazovala opravdu často, aby ty děti se naučily opravdu třídit ty informace, tvořit ty grafy, vyvodit ten sloupcový graf. A ne každý si s tím úplně poradí ve 4. třídě, věřím tomu, že v 5. třídě taky. Moc děkuji za skvělý webinář i za zodpovězení všech dotazů. Pokud by náhodou se někdo chtěl ještě na něco dozeptat, tak má poslední příležitost. Já mezi tím tedy zopakuji jenom pár bodů. Pokud chcete dostat prezentaci, certifikát a nejste ještě zaregistrovaní, tak prosím učiňte. Budeme vše rozesílat zítra na večer. Pošleme tam zároveň i ty odkazy na materiály, které Marcela během webináře zmiňovala, ale najdete je potom i v té prezentaci. Připomínám, že toto byl druhý webinář od Marcely Přibylové na téma nápady do nové informatiky pro první stupeň. Pokud byste chtěli vidět ten první, tak můžete jít na stránku učitelnice.cz a tam kliknout na webináře. Najdete tam záznam všech již proběhlých webinářů. A najdete tam mimochodem záznam ještě na jeden webinář týkající se nové informatiky, který je zaměřený na aktivity pro učitelé třídní i netřídní, čili pokud náhodou nejste třídní učitel, nemáte svoji třídu, ale zároveň novou informatiku učíte, tak i tam můžete načerpat nové nápady.
Budeme rádi, pokud webinář doporučíte dál svým kolegům známým, pokud vás zaujal. A ještě se tedy podívám, jestli přibyl nějaký... Je tam ještě jeden dotaz, jestli musím mít děti e-mail, svůj e-mail do té kanvy musí. Ano, naše děti mají Gmail, každý svůj, na jejich jméno. A já jsem si je tam jenom na ten jejich Gmail pozvala, podobně jako třeba do Google Classroom nebo Teamsu, jak se to dělalo v online výuce a krásně to funguje. Úplně novým způsobem si tam ty děti přidáte a už... Pracujete ve třídě a máte přehled o práci těch žáků. Skvělé, tak moc děkuji za dozodpovězení. Děkuji vám všem, že jste si udělali čas a strávili jste tu hodinku a kousek právě s námi a s Marcelou Přibylovou. Budu se moc těšit na viděnou, slyšenou a na další webináři. Prozradím, že další webinář se bude konat 11. dubna a bude zaměřený na hudební výchovu pro učitele mateřských škol, hrátky s písničkami v mateřské škole. Takže jste všichni srdečně zváni, informace potom budeme rozesílat v nějakých e-mailových pozvánkách a na sociálních sítích, takže nás sledujte, abyste o nic důležitého nepřišli. Ještě jednou děkuji. Děkuji Marcele, děkuji vám, kteří píšete komentáře. Budeme vděční i za zpětnou vazbu na dnešní webinář. Krásný večer. Taky děkuji a nashledanou. V Dolních Břežanech má dlouhou, dlouhou tradici, už je od roku 1826. Máme v každém ročníku tři třídy. Vždycky jednu třídu s rozšířenou výukou matematiky a přírodovědných předmětů, to je takový ten náš lehce nadstandardní program, a dvě všeobecné, v nejlepšího významu slova, běžné třídy. No 2022 jsme si vlastně založili účet na učitelnici. Oním učitelkám se to zalíbilo a našli jsme v podstatě způsob, jak to využívat jako šířej. Asi takový trend ve školství, že hra, že nejsou peníze na nic. A já proti tomu dlouhodobě bojuju, protože čím víc budeme jako žehrači, tím budeme za takové větší jako chudáčky. Jo. Já jsem takový spořílek, které jako, snažím se neutrácet peníze zbytečně. Ale my se tady takzvaně nefackujeme o korunu. A jsou-li to peníze, které jako směřují opravdu smysluplně. To prostě jedeme z provozních peněz, v podstatě stručně řečeno. My jsme tam měli rezervu, udělám to samozřejmě prioritně z onivek, ale když už tam není v onivkách, tak teda potom jedeme z toho, jak jsem vám říkal, z těch provozních peněz. A hlavně já to na to jako nikdy nevážu, na to, jestli budeme na to mít peníze, je to smysluplné, tak to prostě realizujeme, pak ty prostředky na to mají. Paní učitelky mají možnost vždycky kreditu, oni tam ty své účty jednotlivé mají, my jim vždycky nabijeme kredit. Snažím se o nějakou takovou zpětnou vazbu, především teda přes paní zástupkyni, zda opravdu to jako využívají, zda to není jenom takové jako plácnutí do vody. Dělali takový jakoby audit, protože jsem koukala, jsme nakoupili asi 130 materiálů, tak jako dvě jsou blbosti. Čína do toho vstupovala už s tím, že to prostředí znají, že se v tom orientují a už jako jdou
po něčem kvalitnější. Nás tisk není regulován dlouhé roky vůbec nijak. Máme kvalitně tiskem jako tu školu vybavenou velkými profesionálními tiskárnami, kde se centrálně teda tiskne vlastně přes čip z těch jednotlivých pater školy. Protože jsem sem přicházela ze školy, kde se před těmi lety, kde se to strašně hlídalo, a přišla jsem si jak za samizdatu teda, takže mi to přišlo urážlivý. Vždycky jednou začal jsem říkám, prosím vás, buďte rozumní a netisknete kde, jakou ptát. Je samozřejmě důležitý je obsah a ten nápad a ten systém, ta platforma, to je dobrý nápad. I informace, jak se to vaše prostředí a ten váš zásobník stále jako zlepšuje a že se tam jako objevují nové a nové a nové věci. Samozřejmě nás to stojí poměrně hodně peněz, ale co bychom pro ty dětičky neudělali, že jo, pro ty paní učitelky.